Hola hej today. Jsme tu znova, zas až znova a lépe. Toto je druhé video, kdy mám v plánu udělat videa vlastně vždycky odraz, dopad a nějaká půlka klopky třeba. A zase uděláme další video odraz, dopad a pak zvětšování tam té klopky třeba. Odděláme dneska tuhle sutrávu, tady jsem už udělal z nějakých šutrů, co tady ležely. Takovou základní, abych věděl, s kama to uděláme odraz, takže hop, narovnáte se a skok prostě do té obří klopky. Míň kecat, víc shapeovat, ať to vypadá, že něco dělám. Máme tady pár klad a uděláme z toho tady hranu odrazu. Problém. Máme tady moc dobré hlíny, té jílovité. Tu hlínu převezem kolečkama sem a uděláme větší dopad. Tady chci jít ještě 25 čísel dolů. Tady už se nám tvoří trošku rybníček, takže tady pod tím dřevem je úplně perfektní situace, jak to vyřešit s vodou, že bude otékat tady dolů a i z toho odrazu. A tady vedle zůstane normální line a tady prostě takové dvě vlnky, takový velbloudek, easy peasy. Každý si tady může házet triky, na kterou stranu chce a pak zvětšit tu klopku, výskok z klopky do klopky. Dneska nám prší a začíná podzim. Takže bereme světlo, pláštěnky a jdeme kopat za deště. Takhle jsme nahoře, tady vidíte nějaké čáry, protože jsem to byl testovat, tady pár testů. No a jak můžete vidět, tak tohle dřevo je problém. Takže tady to trošku zvýšíme. Tak jsme něco vykopali a udělám něco mimo kameru, protože GoPro v noci nevidí. Ale já jo, takže jdeme buildit. A odtud, takže tady jsem udělal takhle područek. Tady stačí? Jo, dík. Vypadá to topec, deštík to nějak přežilo a teď došejpuju tady zadní stranu. Takhle bych ukončil tenhle díl. Takže tady to trošku zvýším, protože se tam hromadí voda, protože není kopce. Tady ta klopenka vypadá sick, ať na tenhle zadek, ale kdo jezdí klopenku ze zadní strany prostě. To je ještě takhle pěkně odtok prostě.
funguje. Něco na dopad a tu trávu pak odděláme a zvětšíme klopku v dalším díle. To je krása. Jumpline. To je úplně mega sedlo, že tam bylo to dřevo zrovna. Tak jo, v dalším díle se uvidíme.